V závadě neponechávají nic náhodě. Započala zde totiž příprava na vánoční oslavy. Prvním krokem bylo zasazení vánočního stromu před obecním úřadem. Toto místo bylo zvoleno záměrně, tak aby se zde občané mohli v budoucnu scházet například při zpívání koled. Sadili jsme strom, protože v současné době nemáme místo, kde bychom se mohli sejít u vánočního stromku, a to místo tu vyhovuje jak polohově, tak vybavením, a ten stromek by měl v budoucích letech růst a pak ať ho pěkně nazdobíme a užijeme se krásných Vánoc. S prací pomáhalo několik složek fungujících v obci. Letos to je ve Větším, kde se zapojili do té akce hasiči, sokoli a místní sdružení Rozinky za účasti automaticky obecního úřadu. Při této příležitosti se přítomní vyzbrojili také odpadkovými pytly a různým nářadím. Na tu břesinu. Berte někdo to jít? 5. Berte, mají ještě s váma jít? No, někdo by mohl jít. Čtvrtým rokem děláme Den země, kdy se snažíme vyzbírat odpadky po našich nepřizpůsobivých občanech. A společně uklidili a zvelebili okolí. Já si myslím, že je to výborné a hlavně si cením, že přišly maminky s dětmi, kde bychom to měli podchytit od těch nejmenších, nejmladších let. Ze závady Markéta Aníková.